Ahoj, Arachňáci, tak dneska trošku z jiného soudku. Zhruba před 4 měsícema jsme přivezli ze špatných podmínek samičku leguána zeleného Konstanc, zkráceně ji říkáme Koní. A vlastně dali jsme ji dohromady s naším Oskarem. A dneska se můžete podívat, jak samička vypadá, v jakém je stavu, jaké dělá pokroky. Je sice plaší, ale sami uvidíte, že vypadá líp než dřív. Oskárku. Vezmeš si. Oskare. Koní. Šikulka. Je vidět, že dělá úžasné pokroky. Dřív se nás úplně bála. A dneska už baští i z ruky. Chceš? Tak pojď. Sice je trošku vybíravá, ale jinak je to super. Dáš si taky Oskarem? Co? Oskar, podívej. Co? Pokud budete chtět vědět víc, tak nás sledujte a uvidíte, jaký děláme společně pokroky a jak se naše leguáni mají. Ahoj!